Hej, ta díra, to je ono, jo, kurva. To je jako vchod, to je nějaká díra dolů. To je ono, to je vchod jeden. Jo, to tam spadne prostě. Ono se to sesunulo, tak toho udělali vchod. Ale není normální, vole. Co? Ten hlavní chci najít, tady to je jeden tady. No já vím, že vypadá hlavní, to tak to tak nevypadá. Přehnaný, ty vole, to je přehnaný. Vždyť jo. Žijeme len raz, ne? Normálně. No nějaký díra v zemi. Díra v zemi. Že by? No do prdela. To je přehnaný. Tyhle ty igelitky v těch ty vole holinkách, to je síla. Tak co? Tak to taky nevypadal. Šachta, jo? A jo? Ale čemu taky značky, ty vedou sám, vole. Ale nevím, jestli to je příchod nebo východ, nebo záchod. Ty ta čelovka vypracaná. Jo. To je ono. Ty vole, to je zajímavý. Ty vole, to je dobře nebezpečný, ty vole. Takovýhle vchod. Ten je přehnaný, ty vole. Ty vole. Jo, good. Tady jako přímo napsaný, ne? No to je ono. To je nějaký ten hlavní vchod, jo? To je normální. Kurva. Jsem zdravý. Vchody tady nejsou, no. Ale ještě, že nechče, že to je suchý, vole. Tá. Tyhle, to je dobrý. Jo, vole. No, to vypadá dobře, ty vole, ale. To bylo taková díra. No, konečně něco